Já jsem asi ale jenom ne, celý to nám půjde. Celý? Jasně, určitě. Nebo jsem to stejný, jestli půjku nebo celý. Nejhorší jsem to vyprednat. Hlavně ne, na mě ještě lukerým. Tak taky nemůžu. Hodně rozkusky? Hodně, že to musíš, ten palčí musí přijít kusa, nevidím, že se dožel. Kousa nepít, nesmíš pít. Celý do kusy? Ne, už je to vyplední. No, ale rozkusej to. Když to spolíš. Dejchat. Dobrý? Pálí? Pocity? Jenom od Palográn, drž se. Ano, voda ledu. Aha. Ty se to zrušuje, víš? Aha. Jsi vlastně říkal, že prvních 5 minut nic, že? No tak to je sílo, to je fakt sílo. A zdaj. Líčko. Máš tam líko? To nepomáhá. To tě pomůže. Paprsník má? Brousky. Brousky, určitě. Chceš to zajíst? Já si nechceš dobrý. A já si dám ten zbytek, je to černý, abych neřekl. Já jsem ti říkaj, dej si to kýlu. Ty, jo. Když to mi to se dá. Ty, brďo. Co tě bolí, zuba? Krk. Krk? Ty, jak to přestane. No. Je dost trvá. 15 minut. Máš za sebou dvě. Nejčám, že to všechno. Držu do umyvadla. Okej.